Ahoj boys, zdraví vás nové série ochutnávek. Například budu ochutnávat jídla, nápoje, abo to i také hodnoty od těch 1 z 10 do těch 10 z 10. Dneska si představíme 3 nápoje, které je jednoduché, na ochutnávku to jsou například tady ta kofová, Coca-Cola a Pepsi. A potřebujeme to na ochutnávku z kamnici. Vždycky si to musí čuchnu a ochutnám a ohodnotím to. Na chladnávku asi to stačí takové. Máme to bokem a to nepřekáhají tady. Já říkám, kofa už jsou různé. Ojí ty příchod je ovocné, malinová, vaniková, mélová, mandýlková a tak dále, že jo. Nic asi nebudeme to ukecávat a budeme mít to. Já bych tomu asi také takové asi 10/10. Půjdeme na té na toho věc kokokoly asi. Takže zase to naju. Stačí. No tak. Co si povíme, ty kokokové. Příchodě buď tady za červeno, nebo za kokokové. Půjdeme si na tu a zase to ohnutím. Takže jdeme na to. Kokokové. Prostě klasická kokové. Mě si mi chybí. Ale dříve bývá taková dobrá, jo, co si mám povědět, ale dá být taky tomu takové. Osm, vlastně takové těch 80, ale říkám, koko nikdy neomezí. Takže poslední věc, jen co na ochutnávku zbývá ta Pepsi Cola. Takže najdeme a zase to ohnutím. Šoptujem to. A nám to tady bokem to nepřekáže. A je to tak těch celých 25 litrů je to. A nevím, to ukecává. No, Pepsiková. Má taky různě příchotě, že jo. To je ta výmetka. Pak je ta černá a myslím, že a malina, že jo, nebo co to bylo, že takže tak. A pak ještě tato ankina, takže není to ochotná a mě v dolku okecala. Já bych to tomu také 10/10. Můžem, jo, dá se. Sadí tři napůl, máma tři kofu, ta kokokovu, jako pěť místo a dvou byl místo kokovu, a na třetí místě papsiku. Jestli si tohle video líbilo, nezapomeň mě odebírat, zvaneček a like a točítko si připojit se, aby taková podobná videa ti neonikla a neutekla. Takže Už plnýho série ochutnávek mapuju a hodnotil váš oblíbený spriaťa. Zdál!